Máme tedy tuto funkci, kterou máme definovanou na určitém intervalu. Máme na tom intervalu najít její extrémy. Takže provedeme první derivaci té funkce. Tak upravíme si to trošku, vytkneme x na druhou. Tak se to vykrátí takhle. Máme tedy upravený tvar té první derivace, proto je hledáme extrém, takže položíme tu první derivaci rovno nule, aby jsme vlastně zjistili, čemu se rovná to x. Že 1 minus 3 ln x se rovná 0. Tak. Využijeme znalosti, že logaritmus a exponenciální funkce jsou inverzní k sobě, takže toto je bod, který je podezřelý z extrému. Nějaké e na 1 třetinu. A teď, protože zase máme ten uzavřený interval, tak pouze budeme dosazovat ty krajní hodnoty a ten bod podezřelý z extrému do dané funkce. A tohle je náš interval a někde mezi tím bude to e na 1/3. To je minus e na třetí. Dosadíme e na 1/3. Pokud vám to dělá problém, klidně si tam dosazujte z kalkulačky. Ať se s tím líp naučíte pracovat. Tak a tedy vyjde nám, že zde je maximum tedy pro e na 1/3 a pro e na minus prvou je minimum. Tak.